Edenu se utkala Slávia s Příbramí. Oba celky spolu sousedí v tabulce na 10. a 11. místě, ale nachází se v úplně odlišné formě. Sešívaní už 7 kol nevyhráli, za to Příbram od příchodu trenéra Tobiáše nazbírala 13 z 15 možných bodů. V bráně Slávie poprvé v sezóně Karla Hrubeše nahradil Matej Rakovan. Poprvé se v základní sestavě Slávie objevil i záložník Robert Hrubý, jehož přímému kopu z úvodu utkání moc nechybělo. Vršovický celek byl od začátku poměrně aktivní. Takhle se středem probíjel Škoda, jemuž na poslední chvíli znemožnil přesné zakončení Martin Sus. Poté střel nad Boháčovou bránu Hrubý. V 19. minutě poprvé zaútočili hosté. Jakub Řezniček mířil vedle. Svojí tradiční zbraní, nepříjemnou střelbou z velké vzdálenosti, zahrozil Martin Juhar, jehož tečovaný pokus Boháče nezaskočil. Po půl hodině hry zaútočila Příbram. Martin Zeman zahrál přímý kop a Tomáš Hájovský obloučkem trefil břevno. V 36. minutě se slávisté dočkali druhé penalty v posledních dvou kolech. Přitom předtím tuto výhodu neměli 73 utkání v řadě. Penaltu proti Příbrami vybojoval Jaromír Zmrhal, kterého zbytečně fauloval Josef Hnaníček. Pokutového kopu se ujal Martin Latka, jenž trochu se štěstím proměnil. 1-0. Příbram odpověděla gólem do šatny. Martin Filo přiťukl Tomáši Zápotočnému, který zamířil přesně k tyči a vyrovnal. Nepopulární šatňák Sláví neotřásl, protože hned v úvodu druhé půle dokázala odpovědět tím nejlepším možným způsobem. Martin Latka posunul míč k Jiřímu Bílkovi, který propál Boháče. Stoper Latka prokázal své ofenzivní choutky i po hodině hry, kdy zůstal na hrotu a dostal se do obrovské šance, kterou zmařil Boha. V 68. minutě si Latka špatně zorganizoval obranu před slávistickou bránou. Po Zemanově rohu byl na přední teči úplně volný jako Březniček, který svým 8. gólem sezóně vyrovnal na 2-2. Obě družstva chtěla přetáhnout vítězství na svoji stranu. Pomalice Roberta Hrubého vyrazil Boháč. Příbram byla nebezpečná opět po rohu, ale Matej Rakovan Řezničkovou šanci zlikvidoval. Neujel se ani přímý kop Tomáše Pilíka, ten zakroutil míč těsně vedle vzdálenější tyče a Rakovan pouze přihlížel, kam balon dopadne. O osudu zápasu rozhodla souhra slavistických náhradníků v 87. minutě. Damien Budžema nacentroval přesně na Bekima Baleje a ten se stal hrdinou večera. 3-2. Příbram už nedokázala odpovědět a tak prohrála poprvé pod vedením Pavla Tobiáše. Slávia v Edenu porazila Příbram už po 7. v řadě. Redaktor sportu Jan Podroužek ohodnotil úroveň utkání známkou 6. Za muže zápasu označil Bekima Baleje, který pro číselné hodnocení neodehrál potřebný počet minut.